Tak vás tady vítám, těch pár lidí. Předtím jsem měl tam tu místnost a ta byla předspaná, teďka mám tuto a skoro nikdo tady není. Mé jméno je Libor Flessler, kdo mě zná? Zvedněte ruku, tak jo, tak ahoj, těch, co vás, co mě neznáte, tak já se jmenuji Libor, mám YouTube kanál Investoka, jsem portfolio manažer investičního fondu Long Term Fund a nevím, jestli už to mám spoilovat. Bude to jako veřejně kolovat na internetu tady toto, nebo ne? Jo? Nevíte, dobře, no. Tak kdo zná Ondřeje Koběrskýho? A dobrý nebo? On teďka dostal strašnou čočku, protože uveřejnil, že se bude starat lidem o peníze a dostal čočku od Kirila a od Petě Novotnýho z investičního webu, což jsou samozřejmě lidi, s kterými se znám. Tak já vám vyspojluji jednu věc. Ten člověk, s kterým bude dělat ten fond, tak jsem já, jo. takže ještě jsme to teda nikde neuveřejnili, tak to prosím ještě ani nedávejte nikam na sítě. Vlastně ty dva dny předtím, než... Pardon? Jasně. Takže ono dva dny předtím, než on šel dělat do CheckCrunche tady ten rozhovor, tak už to bylo třeba na 90%, jsme byli téměř dohodnutí, jakože do toho jdeme spolu. Tak to bude sranda, teďka v kryptokomunitě to podle mě bude možná trošku bublat, uvidím, snad na mnou nikdo nezalomí hůl. Takže jsem vlastně portfolio manažer Long Term Fundu, udělal jsem i investiční deskovku, jsem zastánce takzvaného strategického investování. Není to takový klasický, jako skutečný strategický investování, je to, že třeba koupíte nějaký podíl ve firmě, ale zároveň i pomáháte, že jim pomůžete třeba, nevím, s managementem, nebo dohodíte kontakty a naplánujete jim business plán a podobně. Já to strategické investování mám trochu jinak. Já vlastně investuju už nějakých 10 roků a za tu moji cestu jsem prodělal fakt strašně moc peněz, protože jsem si myslel, že budu chytřejší než trhy, nebudu investovat jako nudně, jak to dělají normální lidi, ale trošku si zaspekuluju, že jo. Já jsem vždycky žil jako, řekněme, jako dost skromně. Já jsem do 26 let bydlel na bytě, kde, jako na sdíleném bytě. Ale ne, že jsem sdílel jako ten byt, já jsem sdílel i pokoj, jo? Že jsme fakt bydleli, prostě jsem svoje náklady, jako že žil úplně na minimum, že jsem si říkal, jako místo toho, když ušetřím 4 tisíce za to, že tady se mnou někdo v pokoju bude, tak pak můžu víc chodit, nevím, na Maximus nebo něco takového. A to mě jako přidávalo větší hodnotu, než jako třeba ten potenciál toho soukromí. Navíc to bylo v centru Brna, takže party dobrý. A když vlastně tak jako hodně šetříte, tak se vám podaří fakt ušetřit hodně peněz. Mně se během jako vysoké školy podařilo uspořit 500 000 korun, zatímco jsem byl sdíleně na bytě. A byl jsem takový ten důvěřivý idiot, jo. A nevím, jestli jste si toho všimli, nebo jestli vás někdo se podílel, ale tady byl takový období, kdy fakt chodilo hrozně moc skamerů, jakože lidi s projektem, který vám vydělá prostě strašně moc peněz a bude to hrozná budoucnost a všichni to budou strašně využívat. Zná někdo Kairos? Jo, tak někdo, jo, super. Jo, to bylo vlastně decentralizované úložiště dat a do toho jsem měl jako investovat. Samozřejmě první moje reakce, to je pěkná blbost. Ono tam dělalo nějakých, kolik to dělalo, 70% ročně, nebo 250% ročně. Jo. Takže samozřejmě Libor, jo, to je blbost, ale ty lidi pak chodili samozřejmě a říkají, jo, nám už to vydělává, už jsem viděl, fakt jim to vydělávalo, fakt hrozný peníze. Takže jsem přišel samozřejmě do toho pozdě, že jo, a tak jak to bývá, tak jsem tam ztratil peníze, že jo. A já jsem v té době, jako když tady toto fungovalo, tak ještě další mě sešel, říká, hele, ještě tohle, Recyclix, jestli někomu něco říká. Tak do toho jsem taky investoval. Začal, nebo takhle, já jsem do toho neinvestoval, nejsou blbej, jo, když říkali, že to dělá, kolik to dělalo, procento měsíčně, každý měsíc, nebo ještě možná víc, 10% měsíčně, říkám, to je úplná blbost, že jo, po půl roce zase klasika, hele, tak mě už to půl roku vydělává, tak Libor dobrý, tak jdu do toho, samozřejmě měsíc předtím, než to spadlo. A já jsem vlastně prodělal 500 000 tady na těch blbostech, jo, vždycky říkám, hele, ten člověk je fakt dobrý, už mi to říkal třeba třetí člověk, který si říkáte, ten je fakt chytrý. Tenhle by nenaletěl na žádnou blbost. Tak jestli je v tom tady tenhle člověk, tak já prostě do toho dám peníze taky. Tak jsem přišel o 500 000. Asi už chápete, proč říkám, investuji si sám. A že by člověk měl projít nějakou tou základní školou a seznámit se s jednotlivými investičními aktivama. A takže vlastně já kanál nemám, protože bych byl chytrej nebo dobrý. Já mám kanál proto, protože jsem byl blbej. A teďka vlastně vykládám ty svoje příběhy hlavně proto, abyste to vlastně vy nedělali. Abyste vlastně ten základ byla ta nudná cesta. Podle mě, když se narodíte do České republiky, už máme nějakou výhodu, už jste mezi těma 3% nejbohatších lidí na světě, ale je dobrý spořit nebo žít na dluh? Kdo si myslí, že je dobrý spořit?
Kdo si myslí, že je dobrý žít na dluh? Jo. Kdo se má v této společnosti nejlíp, když vlastně tiskneme peníze? Pokud si spoříte, což vám od malička říkali, že je dobrý, že jo? Že si máte spořit, že si máte dávat bokem, že pak se budete mít líp. To je moc hezký, ale jaká je realita? Vy, když máte naspořený, dobrý, nedej bože, zdědíte prostě milion korun a investování vůbec nerozumíte. Co jdete udělat, když vidíte, že je inflace 18%? All in Kairos, jo? Nebo nějaký takovýhle prostě, úplná klasika. Hele, já mám známýho, on chodí v obleku, je mega chytrej, on ti poradí, co s tím milionem máš dělat. To je takový typický prostě příběh. Borec byl strašně uvěřitelný, navíc přijel v Mercedesu, on ty moje peníze ani vůbec nepotřebuje, on mě vůbec nepřemlouval, tak jsem šel a dal jsem mu tam ten milion. Jo, to je takový jako hodně standardní příběh, který slyším fakt hodně často a hodně chytrý lidi, kteří mi odbourali, že do toho bych nešel, to jsou všechno podvody, ale teďka jsem v tomhle, tohle je super. Další skem, který po další dva roky vlastně krachne. Jo? Ale nedej bože, vy máte ty peníze a teďka co s nima dělat? Když máte 20 000 korun, tak je prostě jednoduchý vzít je a dát je prostě do Bitcoinu, že jo? To je vlastně easy. Ale jako když už pak třeba zdědíte 5 milionů, tak pak už možná, i když Bitcoin mám velmi rád, tak prostě možná není ta správná cesta jako jít a dát celých 5 milionů do Bitcoinu, že jo? To jsem vlastně v roce 2016 jsem seděl s nejmenovaným s finančním poradcem z nejmenované společnosti Partners a on mi vlastně vysvětloval, že to je strašně rizikový ten Bitcoin, že jako, já jsem mu říkal, hele, a proč to jako nedáte do portfolia prostě klientů, že jo, ne, ježišmarja, to je prostě obrovský riziko. Jak nakládáte s rizikama? Co je dobrovej uchovatel hodnoty? Je to zlato? Co je uchovatel hodnoty? Je zlato uchovatel hodnoty? No vlastně asi, jo, na dlouhodobém horizontu, jo, ale teď se stane, že inflace je 18% a zlato jde reálně třeba do strany. Nebo pro dolarový lidi, jinak než pro lidi v české koruně samozřejmě, že o tím, že česká koruna je silná, tak třeba v dolarové hodnotě šlo navrch, na druhou stranu oproti koruně šel do strany a my říkáme, jak to, že když je inflace 18% aktuálně, dobře, dneska spadla na 12%, díky brutální monetární politice pana guvernéra nového, který vyčkává, tak vlastně teď je to blbý, že jo? Takže zlato vlastně není uchovatel hodnoty. Je to ten Bitcoin? Je Bitcoin inflační nebo deflační? Já vás přesvědčím, že obojí, jo? Zkusím to. Bitcoin, jako, na něm je monetární inflace, protože každých 10 minut vznikají nový Bitcoiny. Jo, dneska je ta monetární inflace třeba 1,5%. Teď je to období třeba, kdy ta monetární inflace je kolem 1,5%, tak si říkáte dobrý, takže vlastně, když je tam inflace, tak by měl vlastně dlouhodobě zlevňovat, že jo? Ale ne tak už od začátku. Takže Bitcoin je z hlediska monetární inflace inflační. Na druhou stranu lidi ztrácí privátní klíče. Takže pokud za rok ztratí privátní klíče jako víc lidí nebo o objemu těch kryptoměn víc, než se jako nově vytěží, tak je vlastně monetárně deflační, že jo? Protože teoreticky, dobře, čistě teoreticky by ty bitcoiny už neměly by se pohnout. Dobře, když přijdu kvantový počítače, tak by se k těm starým adresám, které se nepřevedly na nový s bezpečnějšíma prvkama, můžou. Ale to opomíňme, jo? Ale pak vlastně další věc, že vlastně, když já jsem si koupil, co je vlastně inflace nebo deflace? My měříme inflaci metodou CPI, že jo? Spotřebitelský koše. Kdo z vás má inflaci takovou, jakou vyhlašuje stát teda doma? Každý má úplně jinou, že jo? Někdo má auto a pohonné hmoty třeba tvoří 30% prostě z jeho výdavku. Nákladu, výdaju. A někdo třeba auto nemá, že jo? Takže pohonné hmoty se mu propíšou jako ne tolik do toho spotřebitelského koše, jako tomu, kdo třeba jezdí víc. A co se týče Bitcoinu, tak když ho porovnávám oproti, nevím, nemovitostem, fiat měnám, vlastně oproti téměř čemukoliv, tak během posledních 8 let se chová jako výrazně deflačně, že jo? Protože dneska si za ten jeden Bitcoin koupíte daleko víc věcí, než kolik byste si koupili před 8 lety. Jo, je to tak? Takže je teda inflační nebo deflační? Jo, monetárně ho furt přibývá víc. A co se týče, co si za něho koupíte, tak zase někdo řekne, to je teda uchovatel hodnoty, když za jeden rok odepsal teďka, já nevím kolik, jo, třeba 50% hodnoty. A vlastně vy, když chcete uchovat hodnotu, tak můj názor je ten,
že vy byste se měli jednou v životě seznámit s různýma aktivama. Ať už je to zlato, ať už jsou to akcie, ať už jsou to kryptoměny, nemovitosti, dluhopisy a forex vlastně, respektive měli byste se seznámit s tím, co jsou měny a jak vaše investiční portfolio, to, co držíte, ovlivňuje třeba kurzový riziko, co to je měnový riziko. Jo, a když se s tím jednou jako seznámíte v životě a třeba něco z toho vyškrtáte, že něco nechcete, něco třeba chcete, tak už je to v pohodě. To je, za mě to je o tom, že musíte jednou v životě jít a pochopit tyto věci. Jo, ono to není tak strašně moc práce. Ono stejně ve výsledku zjistíte, že ten Liborových 10 let zkušeností narvete do pár hodin nějakých dobrých studijních materiálů a že pak vlastně už nejsou vůbec ničím jako zajímavý. Jo, tak to prostě je. A já bych chtěl, abych pro lidi nebyl zajímavý. Aby ty lidi vlastně toho věděli o investicích tolik, co já. Blbý je, že ta moje zkušenost není přenositelná. Úplně jinak se vám o investování přemýšlí, když jako přijdete o 500 000 a to je celý vaše investiční portfolio, než když se podíváte zpětně na hodnotu. Kdo se podívá na prosinec 2017, na graf Bitcoinu, jak svičel dolů a má v tom nějaké emoce? Kdo z vás, když se podívá zpětně, tak má nějaké emoce v době, kdy to tam padalo? A kdo z vás v té době měl nakoupíno? Jo, většinou to je tak, že když jste měli nakoupíno, tak to ve vás vyvolá emoce. Na druhou stranu, když se díváte na nějakou křivku a nebyli jste v tom trhu, tak to třeba vnímáte jinak. A jinak se vám investuje. Jo, já jsem třeba tím, že jsem přišel o 500 000, já tomu říkám altcoinová sezóna, toho, kdy jsem prostě věřil a dával lidem peníze do různých super skvělých projektů, tak tomu říkám, to byla moje první alt season. Že jo. Pak když přišla alt season v roce 2017, tak já už jsem měl nějaký mindset a obchodoval jsem ji, nebo já nejsu trader, jo, zase strategické investování. Moje strategie byla, já jsem třeba, když stál Bitcoin na začátku té rally $14,000, tak já jsem vyvázal 60 000 korun a třeba jsem vzal 10 000 jsem dal do Etherea, 10 000 do Etherea Classic, 10 000 do Ripple, 10 000 do Litecoinu, ale vyloženě ze strategii, že jsem tam 10 000 dal, tak když se z toho stalo 20, tak jsem 10 vybral. Z Ripple jsem to vybral, myslím, že 5x během 14 dní, jo. Samozřejmě někdo říkal, hele, kdybys to tam nechal, tak bys měl na tom hypu třeba 20násobek a nejenom 5. Jo, říkám, hele, a vytáhl jsi to? Ne. Jo, držíš to do dneška? Jo. A kolik jsi na tom vydělal? No, jako prodělal, ale kdybych, no jasně, jo, tak na kdyby se nehraje, že? A to jenom chci říct, že čím víc toho vím po těch jako 10 letech nějakých zkušeností, tak tím víc vlastně vím, kolik toho ještě nevím. Takže když se dívám na aktuální ekonomickou situaci a zeptám se, jako jak moc to ovlivňuje moje investiční portfolio, tak vám řeknu téměř vůbec. Ano, hledím na to, co se děje, přemýšlím, jak to teďka bude změnou, když zvednou sazby, sníží sazbu, jak se to propíše do typických jako jednotlivých investičních aktiv. A ano, zaspekuluju si, ale že jenom třeba ty misky vah těch aktiv, který mám, jo, moje portfolio je hodně nastavený na drahýkovi, dejme tomu nemovitosti, kryptoměny a akcie. A jenom si vlastně trošku rebalancuji. A když jako něčeho je moc výrazně víc v mém portfoliu, tak to prostě zesekám a koupím něco, co naopak třeba kleslo dolů. Protože když se podíváme třeba na zlato a akcie, tak budou lidi, jako dva lidi, jo? Jeden třeba má rád zlato a druhý má rád akcie, tak ten člověk, který má rád akcie, bude říkat, hele, akcie prostě nesou výnos. Jo, to není mrtvý aktivum, oni nesou dividendy. Tím pádem na dlouhodobém horizontu vždycky akcie porazí zlato. Kdyby s váma seděl já jako obchodník akcií, tak vás fakt přesvědčím, že zlato nedává smysl. Ukážu vám ten graf, který oni rádi používají, kolik za posledních 100 roků vydělalo zlato, kolik akcie. Reálně zlato vydělalo 5%, akcie vydělali třeba 8%. Ten graf je úplně zavádějící, protože do roku 1971 tady byl Bretton Woodský systém a cena zlata vůči dolaru byla fixní a jediný, když se to jako trochu pohlo, je proto, protože vyhlásili, že ten kurz bude teďka jiný. Jo? Takže když vám někdo ukáže takový graf, tak jo, ale je to jedno, jo? Podpoříte tu jeho myšlenku. A zase naopak někdo, kdo má zlato, tak řekne, hele, tady ukážeš bublinu za poslední roky, podívej se na 2000 let, jako, a ten akciový už na to nemá jako odpověď, protože ty trhy takhle nejdou jako takhle daleko. Že jo? Takže v podstatě zase, kdybych vám prodával zlato, tak vám prodám zlato daleko líp. Proč? Protože krachují banky. Co se stane teďka, když ten jako systém zkrachuje, když padne pár bank? Co by se stalo, kdyby
protože se to jmenuje aktuální ekonomická situace. Co se aktuálně děje? Padají banky, že jo? Proč padají banky? Protože blázni investovali do toho nejbezpečnějšího aktiva, jo? A díky tomu padají banky a musí se dít, zase, kdyby někdo řekl, hele, ty akcie jsou brutálně rizikové, teďka jsou úplně 100% mimo trh, to třeba říká bratříček, jo? Tak já to vlastně absolutně chápu. A já bych byl takhle úplně stejně, pravděpodobně, i když se to, sdílel bych ten názor jeho. Proč s ním dost souhlasím v těch věcech, co se děje? Bohužel, tady máte hráče s neomezenou likviditou. V Americe se jmenuje Fed, že jo? V Česku se jmenuje Česká národní banka. Fed samozřejmě do akciových trhů zasahuje daleko víc, to, co my si tady hrajeme v České republice, tak je úplně jako bokem, ale pro nás to třeba je důležitý. Proč je pro nás důležitý, co dělá Česká národní banka aktuálně? Zásadní dvě věci pro vás. Inflace na koruně a vyhlásí vám, kolik máte na spořicím účtu úroky. A druhá věc je nemovitostní trh. Pokud investujete do českých nemovitostí, tak já třeba jsem názoru, že v následujících, podle toho, jak dlouho budou sazby, ale v následujících letech vlastně končí dobrý sazby lidem, kteří měli hypotéky, třeba 100% hypotéky s úrokem do 2%. A tím vlastně teďka končí. Teď se teprve začne propisovat, co udělali změnu dřív, protože dejme tomu, pokud má, počítejme, že si všichni dali třeba všichni lidi, co si brali hypotéky, si brali pětiletou fixaci. Jo? Tak každý rok teoreticky skončí úvěr a musí refinancovat úvěr zhruba 1/5 lidí, kteří mají českou hypotéku. Souhlas? A výrazně jim stoupnou splátky, protože dřív měli úvěrovali za 2%, dneska úvěrujou za 5-5,5%. Jo? Co to udělá s nemovitostním trhem? Vlastně teoreticky by měla růst nabídka na trhu, že jo? Protože rozdalo se hypoték, oproti tomu, co se rozdávalo před rokem hypoték, tak čistě lidi, co si berou hypotéky, tak to kleslo o 80%. Zhruba 20% lidí si dneska bere hypotéku, když vezmeme jako čistý čísla, kolik to bylo před rokem, před dvěma, jo? Což je vlastně strašný úbytek na straně poptávky. Neříkám neinvestovat do nemovitostí. Jak dneska třeba investovat do nemovitostí dobře a chytře? Arbitráže třeba. Jo, protože když koupíte nějakou nemovitost, tak lidi ještě drží ty ceny, co byly před rokem, že jo? Drží jako z toho píku, říkají, hele, jsou se to teda prodal za 10, já to prodávám za 10 a ani o korunu míň. Jo, což vlastně dává trhu nějaký signál, že ceny jsou někde tady, ale reálně ti platící už nejsou ochotní tolik platit a proto developeri říkají, hele, všechno bude zdražovat, bydlení prostě půjde navrch, to se jenom vykládá, víte, kolik nás to stojí vyrobit tady takový barák, třeba kolik je to na nákladech, spočítají vám to, jo, vám to najednou hrozně dává smysl. Prostě nemovitosti půjdou jako 100% jenom navrch. Nicméně teda vám dáme parkovací stání zdarma, když to vezmete. Jo? To se reálně děje, jo? A novou kuchyňskou linku třeba. Takže jo, všechno je sluníčkový, už to půjde jenom navrch, ale dáme vám teda, protože jste nám velmi sympatický zrovna vy, jako jo, tak garážový stání, co? Do týdne, ne? Jo? Jo, a to se vlastně děje. A tohle vlastně dává prostor spekulacím, protože ty lidi jsou vlastně zmatení a oni neví, za kolik prodávat. A tím pádem jsou obrovský nůžky toho, za kolik se třeba kupuje. Že fakt dneska reálně jste schopni jako dobrý prodejce prodat ten dům za těch 10, ale zároveň prostě, když ta rodina potřebuje peníze, tak zjistíte, že dům, který se prodává za 10, vám ty lidi prostě reálně třeba za 8 milionů prodají. No a když vlastně dneska někdo investuje do realit, tak bych řekl, když si dneska spočítáte price earning, které teď už ty nájmy šly celkem jako navrch, takže už jako si myslím, že ta návratnost té investice je poměrně dobrá, takže i dneska se dá investovat do bytu, ale to neznamená, kdyby dlouhodobě ty sazby byly na vrchu, a to se vracíme k té spekulaci na ceně, kdyby dlouhodobě ty sazby byly na vrchu, tak se stane to, že třeba teď to je zatím rok, takže čistě teoreticky 1/5 lidí refinancovali hypotéky. Zdražil se nám plyn, zdražily se nám náklady na jídlo, celkově se nám zdražily náklady na žití, a do toho teďka lidem chodí, neplaťte za hypotéku 18 000 měsíčně, ale teďka to bude 30 nebo 27 třeba. Jo? A když to bude 2 roky, tak vlastně přibyde jednou tolik lidí, kterým se zvednou ty náklady. A bude podle mě spoustu domácností, které by to mohly právě řešit prodej domu. Takže kdybych si měl sadit na nemovitosti, a zase říkám, nikdo neví budoucnost, pokud je to bydlení na vlastní bydlení, tak bych třeba ani nečekal třeba, to je totiž spekulace, snažíme se předpovídat budoucnost,
Nicméně, když se mě někdo ptá, teda, kdyby měl, tak podle mě, když FED bude, tak, Česká národní banka, takzvaně pivotovat. V momentě, kdy bude Česká národní banka snižovat sazby, tak si myslím, že bude to, kdy reálně na trhu bude hodně nemovitostí, bude z čeho vybírat a dostanete podle mě i slušnou cenu. Toto je jenom spekulace, samozřejmě to není investiční rada, ale takhle třeba ten nemovitostní trh vnímám já. A co si myslím, že je dobrý dneska spekulovat právě na tom, že někdo, komu se podaří prostě koupit dobře byt a dobře ho prodat, kdo prostě má tu vyřídilku a přehled o tom trhu, tak to si myslím, že je třeba dobrý hrát dneska na nemovitostech. Jo, s vlastním bydlením teda bych nečekal a s bytem na investici bych možná počkal. Základem, co je základem, když kupujete investiční nemovitost? Nezamilovat se do ní. Jo? Když kupujete nemovitost, je dobrý si prostě počkat, protože těch nabídek je hodně a někomu dejte cenu a pak ho nechte, jak se říká, vycukat. To neříkám, že byste to měli jako nějak, jo, nechci, jako, aby to neznělo jako moc chamtichtivě. Kdo zná Netíka? Chamtichtivý? Kdo sleduje Bratřička? Ne, tak nic. Tak chamtichtivý, ne? Netík? To jsou dobrý srandy. To je dobrý showman. Dezoláti, jo. Netík chamtichtivý. No, tak to byla teda odbočka. Takže Česká národní banka vás zajímá, protože určuje inflaci, určuje, kolik máte vlastně úrok na spořicích účtech a určuje cenu nemovitostí tady. To zásadní, co se ekonomicky dneska děje, je na Fedu. Fed vlastně říká, hele, nebudem zvyšovat, nebo už by měli jako pivotovat, zase vyšly horší čísla, že jo, ne CPI, ale zase na jiným budíku jim vyšla blbá inflace. Takže už si myslel, že zvyšovat nebudou, zase zvyšují. A do čeho se to propíše, tady ty sazby? A jedna je strach na bankovním trhu. Že jo, krachly nějaký banky, to je nic moc. Reálně bych přesně souhlasil s Bratřičkem, že ceny vlastně by měly klesat aktiv, ale blbý je, že tady máte ten FED. Takže když investujete, tak zase říkám, možná to není o tom udělat jako nejlepší rešerši na to, jestli tam ta společnost je dobrá, ale spíš si zavolat do FEDu, jak to cítí, kam by to chtěli poslat. Jo, tak si myslím, ono je i nějaký index vlastně, jak investují guvernéři a vlastně elita Ameriky, jsou vlastně nejlepší, jako nejlíp vidí do budoucnosti, co se stane z hlediska jako ceny aktiv. To je zvláštní, že? Zrovna lidi, kteří teda jsou, a asi jsou fakt jako prostě dobří, to je asi důvod, proč jsou na těch pozicích, že jo, samozřejmě. Takže když víte, jako, kam to centrální banka bude hnát, tak to je spíš podle mě daleko důležitější, protože dneska hrozí to takzvané systémové riziko. A v historii, když se fakt jako něco, když přišlo to systémové riziko, když jako spadlo víc věcí naraz, tak vlastně nikoho nezajímalo, jak dobrý domácí úkol jste si udělali, ale prostě to šlo všechno, že jo. A šlo to třeba, že jo, v covidu, jak někdo řekne, dobrý, tak zlato jde v krizích navrch. Slyšeli jste to někdo, že v krizi jde zlato navrch? Co udělalo zlato v krizi 2008? Klesalo jako všechno, jako všechno ostatní, že jo? Den Lehman Brothers vlastně označovaný jako ten den té krize, tak to vystřelilo, já nevím, o 20 nebo kolik jako procent navrch a do týdne to bylo zase zpátky dole. Až reálně po krizi to šlo na nějaký trojnásobek ode dna. Jo? Takže myslet si, to třeba tu strategii řeknu, kupte si i akcie, i zlato, že komu z těch dvou lidí teda věřit, tak 80% času historicky ty dvě aktiva šly proti sobě. Takže jestli jedno aktivu vydělává třeba kolem 8% ročně a druhý aktivum 8% ročně, s těma dle číslem se dá strašně dobře manipulovat, záleží, jaký období vyberete. Jo, fakt, jakože kolik reálně dělá zlato, jaký časový období, když vám dá ten poradce na těch 100 let, tak prostě to vypadá jako v neprospěch zlata, že jo. Když to reálně budnete do začátku, kdy já třeba často poměřuji jako rizikovost těch aktiv a sleduju čísla od roku 1971, protože vůči dolaru, že jo, a protože konec Bretton Woodského systému, tak když se reálně díváte na ten začátek, kdy byla ta zlatá horečka, že jo, tak v podstatě zlato a akcie dělali úplně to samý, reálně, že jo. Pak záleží samozřejmě, jestli započítáváte dividendy, jo, nebo nezapočítáváte. Tady samozřejmě v těchto grafech vždycky započítávejte dividendy. A když chcete, aby to vyšlo v prospěch nějakého aktiva, tak jenom dejte jiný časový horizont. Jo, jsou lidi, zlato, teď to je blbost, uchovává hodnotu, teď od roku 2000, za posledních 10 let, to byl tady a šlo hodně v investičních podcastech, za posledních 10 let, že jsme na stejné ceně jako za posledních 10 let. A vůbec, já nevím, jestli se to lidi neuvědomují, ale přesně před 10 lety bylo to, že to udělalo těsně předtím trojnásobek, jo, oproti jako dna z té krize.
Takže poměřovat, že za 10 let nic neudělalo, když to je jak poměřovat Bitcoin, že byl na 20 tisících dolarech top, a až se to vrátí na 20 tisíc, tak říct, ježiš, co je to za uchovatelé hodnoty, lidi, jako na stejné ceně, jako byl před 3 lety. Jo, takže dejte si strašně pozor, když vám kdokoliv cokoliv prodává, tak si jako, najděte si ty informace a když vám někdo ukáže nějaký graf, tak ho prostě konfrontujte s jiným grafem. Nebo zeptejte se, proč mi ukazuješ konkrétně tohle období. Protože ono kombinací třeba zlatá a stříbra, řekli jsme si teda, že někdy jdou společně hodně dolů, když na trhu je moc strachu, tak prostě letí všechno dolů. Někdy naopak jde všechno jako nahoru, reaguje to dost na tisk peněz právě na úrokové sazby. A pak se ale děje to, že dlouhodobě se dá říct, že jdou ty aktiva proti sobě. Že zlato jde dost často proti akcím na dlouhodobém horizontu. Existuje i třeba gold to Dow Jones jako ratio. Kdo to zná? V podstatě vyjádření, kolik vás stojí zlata, abyste koupili jednotku Dow Jones indexu. A to se vlastně chová, že to vždycky vyletí, spadne. A pokud vlastně vím, že tady ty investiční aktiva takzvaně záporně korelují, tak je to strašně super, protože vydáte jako ty dvě hromádky v obě, koupíte obě, a jednak když se nadváží oproti té druhé výrazně, tak ji jenom zesekáte a pošlete to do toho druhého podváženého, jo? Že si jenom vyvážíte ty misky. Tohle je třeba moje investiční strategie, kterou aplikuji. A i vlastně v té deskové hře, to Vyhraj život, vlastně co jsem udělal, na koho vyskakuje reklama Vyhraj život? To asi platíme málo. Tak v té deskové hře je přesně tady tento princip, protože vlastně smysl té deskové hry bylo, že ať už si přečtete sebe chytřejší knížku, tak když to pak jako nepřevedete do toho reálného života, tak to je nic moc. A na té hře právě jsem dělal, ať si tu vlastní investiční strategii jako budujete sami. Protože já si myslím, že když jako vy vymyslíte to, jak chytře, řeknu, vydrbat s tou hrou, tak si myslím, že pak přesně tuhle zkušenost by měl člověk přinést do svého života. Jo, to někdo mi taky, kolikrát mi lidi přijdou, co už jsou jako zkušení investoři, investují někteří díl než já a říkají, jak to teďka udělám, jak to je, nemyslíš tohle, a já říkám, víš co, zahraj si, Vyhraj život. Jo, a ten člověk už to třeba hrál a řekne, jasně, ty vole, jo, teď jo. Takže podle mě je dobrý, když ten člověk si vlastně zvykne na to, že nic neví. Jo, jeden český mudrec řekl, všichni ví, znáte to, že jo. Jo. A tohle je pravda. A čím víc toho víte, tím víc víte, kolik toho nevíte, a tím myslím, že víc jako za mě stojí za to vracet se k nějaké té strategii. Vlastní. Jo. Jestli někdo řekne, kolik mít bitcoinu kolik mít bitcoinu v portfoliu. Je nějaká univerzální číslo? Hele, takovej typ z investičních, jako, co jsem si jako zjistil, kdo co jako doporučuje. Když o tom nic nevíte, ale nechcete to urazit, řekněte, dejte do toho 3%. Jo, většinou to tak je, jakože když o něčem nic nevím a třeba se mi to nelíbí, nebo tohle a nechci tohle, tak většinou lidí, když jako o tom nic neví, tak říkají, dejte do toho 3% portfolia, jo, to je prostě něco, co můžete jako vyhodit z okna peníze, nebude vás to jako tolik stát ve výsledku prostě, ale dejte do toho 3%. Jo, tak to vám samozřejmě neříkám, že do toho dáte 3%. Já jsem vlastně přišel na jednu univerzální věc, která jako platí, dobrá investiční poučka, a tohle je investiční rada. Jo, dámy a pánové, já rozdávám investiční radu a beru na to za sebe odpovědnost. Běžte a kupte si bitcoiny za 10 korun, kupte si zlato za 10 korun, akciový index za 10 korun, já nevím, jestli jde poslat 10 korun do nějakého nemovitostního podílového fondu, ale, ale jo, dejte do toho 10 korun. Proč vám dávám tuhle investiční radu? Protože vy máte skin in the game, začnete se o těch aktivech něco učit, začnete to vnímat úplně jinak, ty informace. A 10 korun je taková částka, že když to spadne o 50%, což se může stát na jakýmkoliv trhu, tak přijdete o 5 korun a já doufám, že mě za těch 5 korun nebudete žalovat, že vám to nebude stát za to. Jo? Takže pokud někdo jako se ptá, kolik do toho dát, tak si myslím, že jako nikdy není pozdě na to si začít zjišťovat, do čeho vlastně investuje. Protože je strašně důležitý, s jakým mindsetem vstupujete do nějaké investice. Když to řeknu, pokud kupujete Bitcoin a já vám řeknu, jak se jmenuješ? Jak? Antonine, prosím tě, hele, běž. Ty máš teďka ve stavebku 300 tisíc korun, já ti řeknu topovku, jo, prostě běž a dej 300 tisíc do Bitcoinu. Jo, je to prostě strašně dobrá investice, hrozně si to zhodnotí, jako to je jistota. Dno už za náma bylo, už jako to nemůže jít vlastně dolů, peníze se znehodnocují, běž a narvi to tam.
Jo? A ty říkáš, to řekl zajímavou věc a uděláš to a po roku zjistíš, že z tvých 300 tisíc je 150, co uděláš? Aha, ten Libor, to je kokot, to je, on mi říkal, že pane bože, no tak to je dobrý, no, ale hlavně, co je, jako, tohle ještě v pohodě, jo, ale horší je to, že jdeš a vybereš ty peníze, ty realizuješ 50% ztrátu. Tohle je problém, řeknu třeba 90% investičního trhu. Kdy kupujeme akciový fond od poradce? Když nám ukáže desetiletý super vývoje. Dívej, kolik to 10 roků vydělává, průměrně to udělalo tolik. Když trhy spadnou, je taková průměrná ziskovost těch stejných fondů? Není, že? Takže kdy to kupujeme, vždycky ten nejhorší moment, jo? Na druhou stranu, když řeknu, hele, Tondo, já vím, že máš stavebko, nicméně teda, teďka ti budou rušit ty státní tyhle, že jo, asi, státní podporu, hele, nechceš jako zvážit, nastuduj si trošku Bitcoin, hele, něco tam dej, částku nechám na tobě, uvidíš, hele, bacha, může to jít aj dolů, on možná půjde, možná dá třeba 300 tisíc jako do Bitcoinu celých nakonec, ale když to spadne o 50% dolů, co udělá? No, naštvaný, to je dobrý, ale myslím si, že když o tom budeš něco vědět, tak je menší pravděpodobnost, že půjdeš a realizuješ to. Jo, že řekneš, hele, věděl jsem to od začátku, takže je fakt strašně důležitý, s jakým mindsetem vstupujete do nějaké investice. Když investujete do zlata, hele, investorka říkal tady, že mám investovat do zlata, tak já jdu a investuju do toho. A po třech letech vidím ty minusy a teprve začnu zjišťovat, co ovlivňuje tu cenu a řeknu, to je debil, on. Teda, samozřejmě. Ten research, těch věcí, do kterých investujete, ten research si budete dělat. Buď to na začátku a uděláte si dobrou strategii, anebo za 3 roky, až to poděláte a pak teprve si začnete budovat dobrou strategii. Jo? Ale je dobrý, podle mě teda, ale zase, je dobrý, jestli to projdete sami, ty pády třeba, že jo? A proto někdo říká, hele, když má někdo 10 000 korun, do čeho to dát, jo? Taková ta univerzální poučka, za kterou mě nezabijete, je, hele, vzdělávej se. Za 10 000 běž a vzdělej se. Co je dobrý vzdělání za 10 000 korun v Česku? Podle mě je skvělý, když jdete a dáte 2000 do zlata, 2000 do Bitcoinu, 2000 do S&P indexu třeba, nebo do MSCI World a rozhodíte se to. Tohle je podle mě nejlepší škola. Proč? Protože většina investičního obsahu, dobrýho investičního obsahu, je v Česku zadarmo. Podle mě byste měli investovat čas. Podle mě svým penězům, tak jako se věnujete svým povolání, nebo učíte se vydělávat peníze, třeba nevím, 16 roku svého života se učíte vydělávat peníze, tak dejte prostě pár hodin tomu, že si nastudujete. A ano, to, co třeba já jsem udělal, až jsem prodělal ty peníze, tak jsem investoval do knížek. Fakt jsem si kupoval, jo, mě všetci chodili a dívej, já jsem tady dal 60 tisíc za tady toho skvělého investora, měl jsem tady dvouhodinový seminář, to je prostě pecka, jsem novej Warren Buffett, jo. A říkám, jo, však dobrý, super, vzdělání je skvělý, že jo. No a kdo učí tebe, že jo? A já říkám, ty, mě učí ty nejlepší jména na světě. Cože? Já říkám, ale Michael Meloni, tyjo, Benjamin Graham, prostě, cože, ne, jak ses k tomu dostal? Hej, normálně oni napsali knížku, jo? Fakt, paradoxně, jo, kolik tě to stálo? Tyjo, 300, no, ne, Benjamin Graham stojí 500 třeba, jo? Ono nepotřebuje to tolik peněz na to, abyste jako dostali vzdělání. A ano, dneska je to těžký jako určit, kde to vzdělání je dobrý, jo? Co je? Dobrý, jo, v pohodě. Jo, vždycky, když tak řekněte, jo, ne, výpadní. Takže to vzdělání podle mě je fakt jenom o té chuti a o tom času. Ano, naučte se rozeznávat kvalitní vzdělání, to si myslím, že je jako těžký třeba tady toto. Ale podle mě jako člověk s nějakým normálně průměrným selským rozumem, tak si myslím, že to jako dobře pochroumá. Kdo vydělává nejvíc peněz? Komu pomáhá to, že se tisknou peníze? Můžete se vy účastnit na tisku peněz? Jak? Přesně tak, doba přeje odvážným. Zadlužte se. To není investiční rada. Ne, fakt jakože v podstatě je dokázaný, že vy, když jdete do banky, naštěstí Česká národní banka natočila video, takže to můžeme říkat i veřejně, když jdete do banky, tak vy, když si jdete vzít hypotéku, 10 milionů, tak banka jde, naťuká, aha,
pan Novák, jo, tady vyšli ukazatele, dobře, my vám můžeme půjčit, natiská tam tu jedničku, natiská tam ty nuly a vytiskne se 10 milionů. Existuje 10 milionů nových peněz v oběhu a komu ty peníze přinesou nejvíc hodnoty? Velmi pravděpodobně vám, protože vy, když jste investovali do nemovitosti, když jste chtěli stavět dům, tak vy jste těch 10 milionů spotřebili v době, kdy měli třeba stavební materiály byly hodnotou prostě třeba třetinový oproti dnešku. Takže skutečně systém odměňuje ty, kdo jsou u peněz první. A vy, když se zadlužíte, ano, teďka to třeba někteří musí jako řeknou, hele, teďka to není nejlepší doba mluvit o zadlužování, protože jako na sebe jste upletli velký bič. Já zase řeknu, hele, když jste koupili jako aj 100% hypotéku před 5 lety, tak a když budete mít teďka vysoký úroky, tak stejně, když tu nemovitost dneska prodáte, tak jste vydělali jako neuvěřitelné peníze. To už si nebavíme ani o té páci, jestli je 1:5, 1:10. Brali se 100% hypotéky, vy jste si skutečně před 5-6 lety, samozřejmě Česká národní banka se bála, že bude deflace. Jo? Báli se, že bude deflace, tak se pokusili tu deflaci přetlačit penězma a vytisknout tolik peněz, aby ta deflace nebyla. To se jim podařilo, že jo? Dneska je inflace už dobrá, dneska s deflací nebojujeme, ale díky tomu, že se to vystřelilo takhle nahoru, tak vlastně může hrozit i ta deflace. Já jsem sám na kanále už před rokem dvěma, když teda říkali, že inflace je sice 3%, že je to sice dost, ale nicméně, že to je dočasný, tak jsme právě říkali, že to vidím jako, že inflace bude dlouhodobě zvýšená, že to bude několik let tady s náma a typoval jsem, myslím, 8 až 10%. A vlastně díky tomu, že už teďka to bylo třeba za jeden rok 18%, tak naopak jsem třeba řekl, že by mohla přijít deflace. Co to je za blbost od člověka, který řekne, že tady jako bude dlouhodobě zvýšená inflace, pak přijde o rok později a řekne, tyjo, hrozí deflace. Proč? Proč hrozí deflace? Ono vlastně svým způsobem probíhá nějaká měnová reforma. Teď. Ne měnová reforma jak v 53., že přijde prezident v pátek večer a měnová reforma nebude a druhý den ráno, a je to tady, jo, tak si to podělte, 30, to jsou vaše nové úspory, šetřili jste si na bydlení, ha, ha. Jo, kdo se stihl zadlužit před, tak docela vyhrál, že jo. Jo, a dlouhodobě systém odměňuje ty, co se zadlužují. Dejte si na to pozor, protože vy si bohužel nemůžete posunout dluhovej strop. Jo. To asi víte, co se děje v Americe. Amerika měla zkrachovat zase. Oni existují nějaký důvody, proč mít nějaký dluhový strop. Tak jak vy si spočítáte, že když vyděláváte 50 tisíc měsíčně, takže by nebylo dobrý si vzít úvěr na 50 tisíc měsíčně se splátkou, že jo? Selský rozum přece, že jo? Jo? Ve státu to funguje trochu jinak. Vy ne, že si můžete půjčit ještě víc, ta měsíční splátka, vy vlastně hospodaříte s deficitním rozpočtem, ale pozor, aby se moc nepředlužovali, tak se zavedlo pravidlo dluhového stropu. Z dobrých důvodů, že jo, aby jsme se nepředlužili. Akorát teda vždycky, jako když se to historicky k tomu stropu dojde, tak se nám odhlasuje, tak to navýšíme, jo, tak jo. Jo. V Česku jsme ho zavedli v roce 2008, jsme zavedli takový balíček, který se aktivuje v době, kdy se budeme blížit tomu dluhovému stropu, tak tam bylo přesně popsaný. Když se o tom baví, tak to vypadá fakt jako real, že to je super, hele. Tak když to bude moc peněz, tak se udělá toto, tady se ušetří a vedou se hrozný diskuze, jak to tam teda každý číslo, jestli by to mělo být 10% nebo 5%, na čem se ušetří. Hrozně chytře se to vymyslí. Se to vymyslelo tady v 2008 nebo kdy to bylo. A vlastně teď už jsme se k tomu dluhu, Česká republika se během covidu se k tomu dluhu dostala. Co se stane? Ježiš, vypínáme to, ne? Teď se nám to moc nehodí, jo, prostě. Takže vy jako dlouhosáhle diskutujete o tom, aby to bylo co nejlepší, nejpromakanější a v době, kdy to potřebujete, tak to vypnete, protože přece nenadálá situace. Takže v Americe se neustále posunuje ten dluhový strop. To by bylo super, kdybychom to mohli dělat i doma, že? No, ale tam to úplně jako nejde. No, takže, tak jak jsem řekl, zadlužujte se, tak to zase beru zpátky, nepředlužujte se. Jo, ale vlastně vy tím, že se zadlužujete, tak skutečně využíváte ty nově natisklé peníze a proto třeba máte dneska developery, který prostě dělají jenom to, že si koupí byty, ty byty, když jim stoupne cena, tak vlastně to nechají přecenit tou bankou a vezmou si na to další úvěr, na další byt a jenom kupují. Jo? Takže znáte prostě, neříkám to hanlivě vůči těm lidem, vůbec ne, jo. Prostě tady jsou lidi, ta Birtová to byla vlastně, že jo, ona byla učitelka, myslím, že jo, učitelka, která po manželovi zdědila nějaký dluhy, začala investovat do nemovitosti a jediný, co dělá, že kupuje další a další a vlastně dneska vlastně, já nevím, 50 bytů nebo něco takovýhodle, jo, jenom prostě
asi si uvědomila to, jak ty peníze fungují, nebo ne, já nevím, tohle nevím. Já ho vlastně osobně teda neznám. Nicméně prostě jsou lidi, kteří nedělají v životě nic jiného, než že kupují byty a díky tomu se vlastně za svůj život stali, já nevím, jestli multimilionáři, nebo jak jsem to dneska. Dřív, když jste řekli milionář, tak to bylo něco, že dneska už je to někdo, kdo, jak to říká někdo, kdo vlastní hajzlíky na hlavase, tak už je vlastně dneska taky milionář. Nebo má v Praze jedno parkovací stání, tak to už je dneska milionář, jo. Tak, jak jsme na tom časově? 42, super. Já bych to přešel na nějaký dotazy. Máte nějaký dotazy na mě? Co vás zajímá? Na zdraví. Ano? Počkejte, jestli... Co si myslíte o tom, že v květnu zrostl deficit státního rozpočtu na 271,4 miliard? Myslím si, že to je úplně očekávaná věc. Ne, oni to vlastně měli nějaký rozpočet, oni už to mají vyčerpaný celý. To, co říkali, že bude za tenhle rok, že jo, tak už vyčerpali všechny peníze, které nám měli sloužit na celý rok, že jo. Je to tak, ne? 20 miliard, a to nejspíš už využilo. No. Budeme ještě pokračovat, jo, budeme ještě pokračovat. Očekávalo se to a je to teď, jak se to hraje, prostě je nějaká situace a vždycky, když je průšvih teda, tak to prostě zahážeme novýma penězma a teď se těch průšvihů děje naraz hodně. A jako, jak líp to řešit, jo, vlastně to je i to, co se říká, že je jako dobře, že teďka ti demokrati s republikánama řeší ten dluhový strop, protože oni to můžou vlastně politicky zneužívat proti sobě a že aspoň se to jako hraje, jo, protože teďka třeba ten dluhový strop, oni ho jako zrušili a nakdy dali, že se bude jednat o dluhovým stropu, teďka ho dali nekonečně, teďka vlastně žádný strop není a až na další volby, se bude hlasovat o novým dluhovým stropu. Vy vlastně, dejme tomu, že jste v opozici teďka třeba, chcete, aby se teď lidi měli dobře, když vy nejste u kormidla? Nechcete, že jo? Proč? Protože vám to nazbírá politický body, že jo? Jo? Takže vlastně, když se teďka lidi budou mít špatně, tak zaprvé se pravděpodobně někdy musíte brzdit. A když ubrzdíte ekonomiku, tak se lidi budou mít hůř, na druhou stranu to pomůže do té budoucnosti. Takže pokud jste dneska v opozici, tak vlastně je pro vás skvělý, že se lidi mají špatně. No, protože třeba v České republice odcházel někdo, kdo prohrál a říká, za mě bylo lépe, teď to uvidíte. Jo? Takže v podstatě jako opozice by se vlastně dneska měla snažit o to, aby se lidi co nejvíc šetřili, aby jsme se vlastně měli co nejvíc dobře, co nejvíc blbě, protože když se budou mít lidi blbě, budou nespokojení, tak je větší pravděpodobnost, že potom budou znovu zvolení a když budou znovu zvolení, tak čím víc jsme teďka brzdili, tím se potom bude mít líp. To celá dobrý. Všichni víme, že to tak funguje, že tady ty mafiánské spolky, že takhle o nás soupeří a vlastně to nějak funguje. No. Takže dluhový strop, jako, už se o tom diskutovalo, že to je úplná blbost, že by to takhle jako ve výsledku bylo. No. Zdravím vás. Já bych se chtěl zeptat, jaké akciové indexy byste teďka doporučoval v současné chvíli a když investujete do jednotlivých akcí, tak jaké byste třeba doporučil vhodné instrumenty, kde jednotlivé společnosti studovat? Nedoporučil bych žádný, nicméně já to mám tak, že investuju do, pokud bych chtěl jako jeden jediný index, akciový, takový ten univerzální spása produkt, to, co lidi myslí, že kupují ve spořce nebo tak, tak je pro mě MSCI World, prostě jeden celosvětový index, nebo FTSE All Country World, tak to je jeden. Každopádně já ze svou strategií to, že něco jde třeba, dám příklad, když koupím Asii a Ameriku v tom indexu třeba, že jo, protože tam třeba Amerika je 70%, něco je tam Asie, něco je tam málo Evropa třeba, tak dejme tomu, já nemůžu provádět rebalance. A já jsem spekulant, takže řeknu, hele, nebo strategicky investuju, to znamená, já když si rozsekám ten index na víc jednotlivých indexů, dám příklad, když si Ameriku koupím zvlášť a Asii zvlášť, tak koupím třeba S&P 500 a koupím třeba Nikkei 225 a třeba Asii se bude dařit víc než Americe, tak pak můžu rebalancovat mezi těma jednotlivýma a zase zasekávat. Takže si myslím, že je dobré to rozsekávat třeba na úrovni tady té geografické, koupit třeba Ameriku, Evropu, Asii, může být třeba, a pak je samozřejmě další věc, můžu to rozsekávat takto a pak si ještě zvlášť můžu kupovat indexy třeba technology index, no, Nasdaq stovku třeba index, jo? Nasdaq stovku composite, můžu si koupit healthcare třeba, jo? Biotechnology fondy, takže podle mě je dobrý si jako vsázet i mezi jednotlivými sektorama, protože třeba teďka si všímáme, že třeba S&P index jde navrch, ale to neznamená, že celá ekonomika roste, no třeba polovina jako společností padá, ale těch prvních top 5-6 pozic v podstatě je
myslím, 25% celkového indexu. Takže z každé stovky, co vy pošlete do tady toho indexu, tak jde prostě 25 korun do prvních 5 společností. Díky tomu ten index roste, protože těm společnostem se díky AI teďka hodně daří. Takže pokud jsem si třeba koupil Nasdaq stovku, tak ten třeba je výrazně udělal teďka jako velký zhodnocení, takže třeba bych ho o něco zasekal. Zase, nesnažím se nějak extrémně časovat trh, to v čem třeba času, možná bych si koupil Indii, to je teda na zvážení, není to jako doporučení, proč Indii? Proč bych si měl kupovat Indii? Ano? Hodně korporací se tam přemysťuje z Číny. A proč se tam přemysťují z Číny? Čína dělá hodně regulací, zatímco také to Indie je více jako pro západní, nebo západ není tak anti-Indie než anti-Čína. Jo, a ono s tím souvisí i třeba demografický vývoj. Asi není nic nového, asi vám neřeknu nic jako světoborného, když řeknu, že v Česku je malá porodnost a že na 3 důchodce, co odejdou, nastupuje třeba 1,5 člověka, takže je málo aktivních lidí, kteří vydělávají na dnešní důchodce. Takže demografie říká, Evropě je málo lidí a v Číně třeba to samý. A Indie má strašně moc, jakože věkový průměr celkového obyvatelstva je tam kolem, nevím, 20-25 let věku. Takže v podstatě tam podle mě bude jako dobrá pracovní síla, když to my, co tady budeme žít v sociku, nebo i ta Čína třeba, tak jako reálně budeme žít socialismu, že jo? Protože naše systémy říkají, hele, my se vás postaráme, my vám během života bereme peníze, to dáváme na ty lidi jako na ty důchodce. A teď vlastně ten problém, že těch důchodců bude hrozně moc, prodlužuje se věk člověka, že jo? A je nízká porodnost, takže v podstatě jako jediná odpověď na to je socialismus, protože ty starší uživit musíme a práce jako nejsou schopní, že jo? Tím pádem tady bude málo produktivní síly, tím pádem tady pravděpodobně bude velká nezaměstnanost. A díky velké nezaměstnanosti tady vlastně nebude tak efektivní trh, protože ty lidi, kteří už pracují, si za to řeknou o hodně peněz. A to je vlastně problém, který jde na Evropu. A myslím si, že to máme třeba společný i s Čínou. A tím právě třeba ta Indie si myslím, že může být zajímavá, že se tam může přesouvat hodně kapitálu právě z toho důvodu, že tam budou mít hodně pracovní síly. Jo? Takže to je třeba ale jako ta spekulace a zase řeknu, nejít, nevybrat půlku akciového portfolia, nenarvat ho do Indie. Jo? Prostě zaspekuluju si, můžu mít pravdu, pak je druhá věc, objeví se, já nevím, nějaký mor nebo cokoliv, prostě, nebo to tam jako centrální plánovači, nebo firmy, nebo tam zase jak třeba Čína, Tajvan, vypuknou tam nějaký jako geopolitický nešvary a může se to jít prostě jinam. Jo? Takže v tomhle to. A potom ještě byla otázka na ty konkrétní společnosti. Instrumenty, myslím, třeba na Just ETF jsou dobré stránky, kde sledovat právě třeba to, jestli jsou ty fondy akumulační, nejsou akumulační a podobně. A potom vlastně třeba i platformu podle toho, kde, co člověk chce kupovat. Já sám jsem asi došel k názoru, v Česku je dobrý tím, že XTBčko má V8BN formulář podepsaný, tak a zároveň umí frakce dneska, ne formou CFD, ale skutečně frakce, tak si myslím, že je dobrý mít třeba na zahraniční, což je většina, jako indexy a podobně, a i stock picking jako zahraniční třeba mít XTBčko a na český bych řekl třeba FIO. Jo? Pokud má někdo hodně výrazně víc titulů, tak je nevýhoda, že u XTBčka platím, i když mám podepsaný V8BN, tak z českých společností bych platil 34, myslím, je to procent daň. Takže pokud má někdo výraznější pozici v Česku, tak bych řekl prostě ještě nějakého českého broukera, který daní jenom 15%. Nicméně z české pražské burzy jako vlastně ČES pravděpodobně bude násilím vlastně výjimut, bude jako znárodněn a spekuluje se o tom, že díky tomu, co si teďka nastavili za ty podmínky, jak vlastně může, jak vytlačit minoritní akcionáře, tak díky tomu vlastně by z té pražské burzy ještě další možná 2-3 top tituly, už končíme, 2-3 top tituly prostě měly do roka zmizet, tím pádem ta česká, jakože nevím, chci říct, že nevím, jestli si dneska zakládat nějakého broukra kvůli českým titulům, protože kdo ví, jak to s PXkem vlastně bude. To je za mě všechno, já už musím končit, takže děkuju, že jste tady byli, že jste si to poslechli a klidně se mě někde odchytíte, kdybyste měli ještě dotazy. Zatím se mějte, ahoj.